Dámy a pánové, já vás vítám u 26. epizody naší herní Let's Play série na hru Dying Light. V minulém díle jsme si tak trošku zahráli na rozhlas, jelikož jsme vyšplhali na tu rádiovou věž a zesílili jsme vlastně ten signál a jo, řekli jsme teda světu, že v Harenu jsou ještě Každopádně řekli jsme světu samozřejmě, že tady furt ještě jsou přeživší, že to tady nemůžou jen tak vybombardovat a stihli jsme to samozřejmě jen tak, protože už tady nalítali stíhačky, už to chtěli vybombardovat, ale jakmile to slyšeli, tak to samozřejmě odvolali. OK. Následně nás kontaktovalo GRA, který se chtělo domluvit za předpokladu, že my jim dáme ten jejich výzkum. Fuck off GRA, fuck off. Nope, máme svoje vlastní plány. Každopádně teďka momentálně musíme za Camdenem, což je ten doktor, který vlastně dělal s tím Zerem na dálku, ten jeho výzkum. Takže jo, musíme samozřejmě konečně ty vzorky tkání, aby mohl najít ten lék. A ještě než se do toho pustíme, tak samozřejmě ty máme. Já jsem teďka za kamerou jsem jenom doběhl a hej, naštěstí se mi teda povedlo dát další úroveň, takže máme 10, což není úplně moc, ale OK. Úder loktem při běhu, při sprintu podrž E. Ani ne. Kosti lamp. Kopnutí při skluzu zlomí tvému nepříteli nohy. Odvržení, nope. Brutální odkopnutí. Odkopnutí způsobí větší zranění. Regenerace zdraví. To je, že nám to se nám bude regenerovat zdraví na 50, myslím. Při sprintu se podívej za sebe. No, tady jako nic moc není, dáme se asi tohle, no. OK. A pak tady máme ještě samozřejmě na sílu, takže tady máme eliminace, připlíž se ke svému cíli potichu a zabij jej, jasně. Získej 10 sekund po zabití nepřítele body síly rychleji, OK. Vrch ručními zbraněmi a ráno do země a taky úplně není to, co bych úplně chtěl. Až budeš zase, ale asi dáme tejto, hej, to by se nám občas mohlo hodit, když se připlížíme k nějakému Riceovému chlapíkovi nebo něco podobného. Každopádně jdeme teda za tím doktorem Camdenem, hej. Budeme se tady muset teda dostat někam, kam se máme dostat tamhle. What the fuck, nějak daleko. Já tam nedohodím ani ten, a grappling hook. Fuck, v prdeli tohle. No, zachyť se, to je ono. Každopádně dámy a pánové, chtěl bych jenom upozornit, že tohle to je, nechci říct finální díl téhletý hry, to určitě ne, ale samozřejmě nejsme zase, já nevím ani jak dlouho jsme v příběhu, 84%, což jsme se asi za poslední 4 epizody hnuli, nevím o kolik teda. Musím se dostat nějak dovnitř samozřejmě. A jo, takže je to teda, bude to finální díl, ale ne co se týká jakoby příběhu, ale spíš co se týká vlastně jakoby našeho jakoby hraní, protože zítra vychází právě Gears of War 5, který bych chtěl zahrát. To bych docela rád, kdybych je zahrál, protože mají být fakt jako dobrý. Jasně, Camden nás vlastně upozorňoval na to, že to tady má zamořený zombíkama, že jo. Jasně, že jo. Tak, ok, opravíme si zbraň. A zase nám to nepoužilo ten Repair Kit, což je dobrý. A takhle se potom samozřejmě dělají ty eliminace. Vypadá to docela cool a... Ej, počkat, tady pojem dovnitř. A zdarošik. Blbečku jeden, chcípni. Díky. Tak, hej ono. Yeah, that's me. Name's Crane. Use the elevator. Push the button for the bottom floor. Got it. Yeah. Double Camden, ok. Tak, jdeme si sem. Vezmeme si samozřejmě gázu. Životu máme poměrně dost, ne? Soška, nice. To je hezký, že máme sošku, ale oni jsou prakticky stejně k ničemu, takže... OK. Tak, každopádně musíme výtahem teda sjet dolů. Tady jsou nějaký parchanti, my jsme se jim naštěstí vyhnuli, ale... Tak. Můžu? Tak, jdeme na to. Jo,
Jako podle těch chlapíků, co tam stříleli, tak to vypadalo samozřejmě, že na nás budou útočit, ale hej, uvidíme, no. Samozřejmě, jak jinak. Něco nám tady teče. OK. No tak. Zase nechci drtit to F-ko. Ej. A tyva. Dobře, druhá ruka. Pravou rukou to jde vždycky líp. Tady. A co? Hele. Vůbec ne, Camdene, vůbec nám ne... Do prdele. Ale to je nějaký parchant, já nevím, co to je, jestli to je normální zombík. Ty hajzle. Ono totiž bylo dost možný, že to byl jeden z těch stínových parchantů. A naštěstí ne teda. Máte tady něco zajímavého? No tady je hovno vidět jako. Bych možná mohl taky rozsvítit, co? To by byl možná skvělý nápad. OK, inventář je plný. Perfektní, fakt skvělý. Prázdný, to jste mě nadchli. Jo, tamhle vzadu jsou nějaký typci, oni jsou teďka špatně vidět, ale nic. Mrbečku. Máš návštěvu, tak se nežere. Tak, OK. Pozbíráme samozřejmě veškerý loot, který tady najdem. Ale tady máme ty kombinézy, co nosí ty plynový ty blbečci. Teď jsem tam byl. Vážně? Na hajzlech to asi nebude, co? Moment. Vyskoč nahoru. Evo no. Tak, spadneme teďka někam mezi zombíky, že jo? To by bylo úplně ideální. A naprosto nečekaný. Co děláš, kurva? Krysy pitomí. No, každopádně dámy a pánové, co se týká teda zítřejší Gears of War, tak samozřejmě, jelikož prostě mám předobjednaný nebo koupený Xbox Game Pass Ultimate, jsou strašně pitomý názvy, ale OK, tak samozřejmě, nejde to, dobře. Tak samozřejmě bych to chtěl zahrát a chtěl bych toho prostě využít jakoby co nejvíc. Kudy mám zase jít pryč? A s největší pravděpodobností teda bychom zahráli potom následně i 4 Gears of War, k Dying Light se potom samozřejmě dostaneme zase zpátky, protože pak nám bude vycházet Borderlands a budu muset různě ty hry přehazovat a další podobné věci. No, takže. Najdi způsob, jak se dostat k doktoru Camdenovi. Jo, tady je něco. Jasně. Dobrý. Tak co? Někdo na bitku? A ti nevěřím, že jsi mrtvý. Dobře. Jo, takhle, odemknu dveře, samozřejmě. Oh, blbečku. You
place himself. That worked out just perfectly. Co jsem to slyšel? Ty parchant to jeden, ani jsem neles. Okay, the only way into the lab is through the decontamination room. The entrance is to the right. Everything went straight to hell after Ryze's brother died, you know. Ryze was a guy with monstrous tendencies to a full-blown monster. Okay. You'll have to run the decontamination protocol to unlock the doors. Yeah, it won't work without full power, though, and that's where the generators come in. Head to the offices. Once you're there, I'll point you in the right direction. All right, I'm on it. Zara and I got to safety with the help of a GRE operative, a man very similar to you. The operative who helped us was supposed to evacuate alongside us, but you can guess how well that worked out, since Zara and I both got stuck here. Budu hádat. So, be extra careful now. I never cleared the infected from that part of the facility, as I've never had reason to go in there. Perfektní. Tak, dostaň se do kancelářské části, OK. I got separated from the two of them, but I made it here to this clinic. I really had no other option than to work on finding a cure. Ale museli se být teda otevřít jako ty dveře. Rozbiješ to. Tak prej ne. OK, budem muset ne... A, už konečně. To je kurva. Lehni. Doktore, já bych si fakt jako rád povídal, ale já se tady snažím zbavit těch pitomých zombíků. Tak, OK. Nazdar, Roši. A, boomer, nazdar. Naštěstí to vypadá, že virálové tady nebudou. To je. Ani nevstávej. Pro vás platí to samý. Zůstaňte na zemi a nic se vám nestane. No teda, no už se stalo, ale nebude to horší. Tak, OK. To je samozřejmě prolutovat zase. Jako vždycky, dámy a pánové, jako vždycky. Tak, využij ventilační systém v kancelářské části. OK, OK. No problém. Ventilační systém. Jo, to se dostaneme někam tam k těm dvou parchantům určitě, že jo. Tak. Oj. Necháme rozsvíceno, protože pak neuvidíme vůbec nic. Kde byli ty dva parchanti? Já vím, že tady někde byli, ale nevím kde. Byli tady za těma dveřma? Jo, určitě jo. Nesleduj mě. Nevidíš mě. Ne, nevidíš mě. A to je něco zajímavého aspoň. Wow, OK, to vypadá dost zajímavě. A zdaroši. Ale bych se potřeboval dostat. Yep. Jak jinak. OK, takže jiná cesta. Podíváme se zase zpátky, jestli tady bude ještě něco.
To ani nemůžu praštit a nemůžu přes něj hlavně. What the fuck? Tak. Jo, takže budeme muset tudy. A tamhle ten už tady řve, jak blbec. Naštěstí by to tady mělo být zavřený, si myslím. Takže bychom měli být relativně v klidu. Tak, tady nemáme vůbec žádný náboje do toho, do té policejní pušky, takže si ji takhle přehodíme, vezmeme si luk. Tady od sniperem parchanty. Ono. Ale no tak, fakt ještě si nechcí. Už. Tak, okej. Okay. Vypadá to, že jsme tady v klidu. Tak, přehodíme se samozřejmě zase zbraň. Tady to nemůžeme otevřít, hej? Ale no tak, chcípni. Díky. Pár šípů se samozřejmě hodí. Tady je všude ten jed, což samozřejmě není úplně nejlepší. Dobrdele. Tak, najdi cestu do místnosti s generátorem. To je od vás opravdu hezký, vážně. Jaký mám jako kurva najít, když nevím, jo, tady je něco. Ale nevím, jestli se tam teda dostanu. Nějakým záhadným. Samozřejmě. Samozřejmě, že musíte použít prostě ještěrku. To by nebylo ono. OK. Jdeme dál. Oh, pak máme tady. Oh, hele, velký parchant. Nazdar, kamaráde. Já tě nechci provokovat, ale budu muset. Promiň. Tak, ok. Zůstaň tam. Hezky tam zůstaň. Ahoř, nice. Tak, jinak tady dole by měly být možná potom další dveře. Já tady sejdu, jenom musím vykuchat tohohle blbečka. Je vedle. On tam má ještě jednoho tady toho idiota. Tak co, kdo z vás půjde první? Ty tlakový rány. O prdele, ale nedává takový damage, no. Není to zase tak hrozný. Dobrý. A jízla jeden. Tady máš, tady ono. Tak, ok, tady máme bedničku další. Většinou teda neobsahují samozřejmě nic úplně zvláštního, ale aspoň něco lepší než nic. Inventář je plný. Inventář je plný, do prdele. Tady to si můžeme otevřít, jenže to je cesta do té druhé místnosti, že jo, tam kam. Vážně? Vážně? Co, že jsi mrtvej, blbečku. Teď už budeš. A samozřejmě, že tady musíme zase zvednout ten náklad, že jak jinak. Uh,
Paši? Dobrý, tam vypadá, že je mrtvej. Takže my musíme teďka kam, jo, musíme nahodit ty generátory, že jo, jasně. Tam v tom bude nějaký twist určitě, že se všechno zapne, všechno se povotevírá, začnou tady na nás nabíhat prostě ty parchanti. Opravíme si zbraň. Aj, nice. Rozumím, šéfe. Ještě furt se nehybeš, jo? Což je divný. A abych se klidně vsadil, že... A do prdele. Moment. My nemáme žádnej ten... A molotov zase. Vylorobíme molotov, jeden jim tam hodíme. Nebo dva. Ježišmarja, zase nemáme místo v inventáři. Zahoď to. Všechno. Tak. Evo. Molotov. Tak, takhle si vyrobíme dva, aby mělo stačit, nebo čtyři vlastně dohromady. Ale budeme to muset přehodit takhle. Doufám, že tam ty parchanti uhoří. Nebo aspoň některý z nich. No tak, hoši. Tam je totiž ten velký parchant, já se s ním úplně nechci trvát. No jasně, že mě narve, vole, ten gripl. Pojď. Sorry, Yoshi. Já se s váma fakt nechci srát. Samozřejmě. Sorry, kámo. Mám takový pocit, že umřeli. Tak, ok. Perfektní. Tak samozřejmě všechny tady vylootujeme. Co kdyby náhodou měli něco dobrýho, třeba gázu, která nám teď padla, je jedna. Něco? Nemáte nic víc, co? OK. Tady taky nope. No. Crane, glad to be finally shaking hands with you. Now, let's have those tissue samples, shall we? Hey Doc, you mind if I show you a photo? No, just one minute. Just let that run. That's gonna take quite a while. Now, what was it you wanted to say? Hey, that's him. That's the GRE operative I was telling you about. What's his name? Amir. Yes, Amir Goreshi. What are you doing with a picture of him? We had a mutual friend. The samples are still viable. That's good. With some luck, your trip here won't have been for nothing. Where's the rest of the data, by the way? I know Zara prepared two packages. Yeah, I'll have to get back to you on that, Doc. Right now I have some GRE shitheads to confront. GRE? Crane, you watch yourself around them. Their public face is a lie of epic proportions.
those people are all heartless, lying bastards. I hear you, Doc, and thanks. I'll be in touch. Yep, GRA jsou prostě prolhaný děvky. Jak jinak. Každopádně jedná se totiž o humanitární organizaci a výzkumnou organizaci samozřejmě, stejně jako byla například Umbrella, že jo, například. I když Umbrella vlastně nebyla... Shit. Umbrella nebyla humanitární, že jo. Ale to je jedno. Prakticky jde pořád o to samý, hej, prostě nějaká skurvená společnost, který začne vyvíjet nějaký zombie vir a pak ho tady roznáší mezi ostatní. Tak, ok, kam my musíme jít teď? 46, to znamená tudy? Asi, hej. Tak vypadá to teda, že tady to máme jakoby vyčištěný, ne, tuhle tu budovu, pokud se nepletu. Ne, na tohle se znovu nenachytám. Tak, ok, a jdem dolů zpátky, ne, počkej, jo, opustit laboratoř, dobrý. Tak, jdeme zpátky dolů. I met Camden. He was very excited to see Zara's samples. He says if he can get the rest of Zara's data, there might actually be hope of finding a cure. Ok, šance na nalezení léčby je samozřejmě fajn, problém je v tom, že ten druhý balíček má Rise, že jo. Listen, Crane, I gotta reiterate. You better watch your back, your front, and both sides with those GRE bastards. They'll screw you if they get the chance. I know, Doc. I'll be careful. I just need to figure out where things stand. Okay. Tak, kontaktuj GRA, to je 200 metrů, to ještě dneska stihneme určitě. O, nazdar, Roši. Moment. Ne, se vám budu věnovat. Teda vlastně ne. Ale kurva drát. Tak, to je ono, co jsem chtěl. Už mě máme noc, no, no to nevadí. Trošku se tady proběhnem. Aspoň nějaký lepší zkušenosti se vždycky hodí samozřejmě. Tak, musíme až tamhle na tu věž, jo. Velice nice, velice nice. Tak, ty parchanti většina je samozřejmě všechno dole. Tak, zajdeme sem. Tadyhle, moment, jak se dostanu dolů? Jo, tady. Ježmarja, on se taky vždycky zabije. Ok, jdeme dovnitř, samozřejmě máme nějaký zboží, který potřebujeme prodat. Díky. Lovecká mačeta, máme tady samozřejmě něco potom na koupy, uvidíme. Panga mačeta, nope, nope. Já jsem prodal ten luk, že? No, nevadí, tak si ho vezmeme zpátky, hej, tak a policejní pušku taky. Jo, no, tak máme 45 tisíc, můžeme prodat ještě tady to samozřejmě všechno, tak. To je ono a tady to nakoupíme, baterie, chip, spray, samozřejmě munice do pušky koupit, munice do brokovnice koupit, provázek, ok. A mrkneme se teda, co tady má. Má tady mačetu 227 damage. A nevím, kolik má ta naše teda, ale 307. Takže tady to není jakoby nic extrémního. OK. A tady máme epickou kamuflážní policejní pušku. A my máme 184. Teď má taky 184, takže hej, no problém. A co, myslím si, že nemáme žádný ty, že jo. Doručit schlas máme. Okay. Tak máme i nějaký ten schod, taky fajn. A zajdeme se teda ještě vyspat, ať máme ráno. Samozřejmě. Přežil jsi noc, nebyl jsi spatřen. Těsně. No, každopádně, dámy a pánové, my už to tady pro dnešní díl ukončíme. Jak už jsem říkal, tak zítra bych chtěl začít natáčet Gears of War 5
do Borderlands 3, s tím, že potom samozřejmě, jakmile dohráme Control a budeme dohrávat postupně ty hry, tak se k tomu budu zpětně vracet. Chtěl bych jakoby odehrát Gears of War 5, chtěl bych pak odehrát i 4, dokud mám ten Xbox Game Pass, potom bychom se vrátili k Dying Light, dali bychom datadisk The Following a tak dále a tak dále. Takže to by bylo asi zejít na zítra, nejspíš bude premiéra, ale nejsem si úplně jistý v kolik hodin, uvidíme. Každopádně dámy a pánové, já vám teda děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo. Like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílený videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u zítřejší premiéry z Gears of War 5, pokud vás to zajímá samozřejmě, to už je na vás. Každopádně ještě jednou díky teda za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.